Takže čau, 600 lajků pro vašeho oblíbeného redaktora Sergeje Struhoviče, aby mohl koupit a na vlastní kůži otestovat Popstar drink od Kalina. Zdravím vás u dalších reakčních zpráv, které jsem pozbíral ze všech koutů světa, sestříhal, upravil, dochutil a teď vám jedu servírovat. Someone put these flyers up all over New York City and it worked. Over 1,000 people showed up to watch a man eat a jar of cheese balls. Sibiřan z Ameriky. Přátelé, já jsem se měl reálně narodit ošklivej a nosit celý život masku. Protože poslední dobou se nám se zakuklenými mstiteli roztrhl pytel a tito borci sbírají čím dál více a více pozornosti i ovací. Jmenovitě třeba pan Sibiřan, pak tenhle showman z Ameriky, který má větší boss než prvně jmenovaný, nebo i ty výbušní týpci v kuklách z východu, mají taky celkem sledovaný videa. Osobně mě zajímá, kam se tento trend přesune. Teď tady budeš vrtat hovado. Už jsme skoro... Já jsem... Co děláš? Když máš propichlé uši. Ta náš Kubinka myslí ekonomicky. Přátelé, i přesto, že vyvařil přes půl míče za měsíc na svém Hero Hero, tak Tadeáš využívá prostředků hromadné dopravy. Ceníme tuto reakční skromnost, kterou by pochválil i náš reakční maskovaný investor Sibiřan. Chtěl jsem tady panu Kuběnkovi udělit i cenu borce týdne, ale zase v celém videu povídala víc jeho máma jak on, tak hold máš smolíka. Don't bang! A iShowSpeed navštívil Českou republiku. Na našem reakčním Discordu jsme se nemohli shodnout na dvou věcích. Kdo se chová víc jako divočák, jestli iShowSpeed nebo jeho fanoušci. A jestli utekl z blázince nebo ze zoo. Sorry, je to tak, pravej pstruh si to nemyslí, ale zpravodaj Sergej Pstruhovič jo. Každopádně ten zákrok odstavení hráče s míčem byla ligová ukázka toho, jak hrát americký fotbal. Security klasicky ceníme. Most famous singer, like rap singer. Hey, Cabo! Czech Republic. Did you drink out of this? Yeah, bro. You drunk out of this? It's tea, peach tea. Amigo. Did you drink out of it? Yeah, drink. Did you? No. It's new. It's like from the. It's from the rap store from Czech Republic. Tell me once again. Why is it actually good? A u iShowSpeeda zůstaneme. Na jeho živém vysílání měl možnost ochutnat i Kalinův Popstar. Ten totiž slíbil 50 000 tomu, kdo ho Speedovi donese, a ten si ho celkem chválil. Osobně mi teda zajímalo, jaká je kvalita potravin v Americe, že to Speedovi šmakovalo. A nebo je ten Kalinův drink fakt tak dobrý? Vyzkoušíme v příštích reakčních zprávách, ale jen když bude 600 lajků. Rytmusovi schořilo auto na dálnici. Přátelé, je to smutná zpráva, to je jasný, i když jsem v komentářích četl, že si ho Rytmus zapálil sám, aby vyprodal O2 arénu. OK, on není žádný Walter White, jo, aby si zapaloval auta. Každopádně na jeden detail jeho vyjádření bych poukázal. Ak by tam seděla moja Jasmína se Saným, tak dnes tu nesu. Klasicky ceníme realitu v Patrikově vyjádření, ženy prostě neumí zvládat krizové situace. Každopádně je dobře, že se nikomu nic nestalo, akorát se údajně z toho kouře přidusila jedna vlaštovka, krkavec, poštolka a jedno káně bylo natolik dezorientované, že ho spráskala i krysa, kterou se pokoušelo ulovit. Dneska to tu lítá strašně. Chceš toho kát? Chci co? Či chceš kát z těch donatů? Ne. Nechceš? Ne. Premysli si to ještě, lebo jen koliko tam toho je. Chce nic? Ne, určitě. Na co jsem metla, abych chtěl kát? Dobré. Hajzec se objevil v recastu od Dušana Brachna Kachny. Přátelé, já jsem tento skvost bohužel neviděl, protože mě odradila stopáž 3 hodin a 640 minut. To tam musel Hajzec u toho buď usnout, nebo mu nejlepší World Courier Brunclík dovezl jídlo.
Takže jsem vám tady namátkou hodil takový random povedený vstup. Každopádně cením, že se chytla hláška, že Hajzet streamuje z jeskyně, protože jeden z donátorů na to, že jí Hajzet opustil, poukazoval. Ohledně Brunslíka, protože vím, jak úzký vztah spolu s Hajzetem mají, tak jeho kurírování je za mě výborná reklama pro Volt, protože to jasně ukazuje, že tu práci nedokáže dělat každý. Takže i tenhle extrémní příklad neúspěchu automaticky zlepšuje reputaci těm kurýrům, co jsou šikovní a dělají dobré jméno firmě. I'm sexy and I know it. Krátká rychlospráva. Už jsem fakt tak krásný chlapák, že jsem terčem zájmu nejen žen, ale i mužů. Kdyby se vyhlašovala cena nejkrásnějšího reakčního střelce, tak bych vždy bral první místo, což vzhledem ke konkurenci není žádný extra flex. Vítejte ve Spravlavé Evropě! Vyběhněte rychle venči na zahradu, přinášíme garanci eurosmradu. Češi jsou třetím nejsmradlavějším národem Evropy. Spotřeba deodorantu je nízká. Sorry, tahle zpráva je snužka keců, ale zaujal mě tam komentář od Petry Laveher. No to se není čemu divit. V Evropě jsme celkově v používání kosmetiky, a to včetně hygienických pomůcek, zubní pasty, toaleťáku a tak dále, na předposledním místě. Dobrý, dost Petruško. Beru point, že Češi jsou prasata, ale jak jako spotřeba toaleťáku nízko? To mi chceš tvrdit, že si nikdo nevytírá prdku po aktu? Leda by se do spotřeby toaletního papíru započítávalo to, že spotřebuješ minimálně půl ruličky na to, aby si sundala obličej po tom, co jsi ho ráno namalovala. Sorry, not sorry, vím, bylo to trošku na tebe tvrdý, každopádně Češi nesmrťte. Jako faraonech, prostě panovnících a tak, no. A Nikola Tesla říkal, že ty pyramidy mají svoje vlastní nějaký elektrický pole, kterým prostě jako jsou schopný něco nabíjet. Fajné měl vystoupení v podcastu s Leo Brichtou. Přátelé, pustil jsem si to k poslechu v práci. Nejen, že mi práce nešla od ruky, ale víceméně celý podcast byl zbytečný. A to primárně kvůli panu Fajnemu. Nejzajímavější pasáž byl rozsáhlý rozbor egyptologie od představitele britského muzea pana Lea Brichty. Děkujeme panu Brichtovi za tuto intelektuální vsuvku. I hned po dokončení vaší přednášky na téma pyramid jsem si musel najít kvalitní trojúhelník k proskoumání. Jo, takže děkujeme panu Brichtovi za to, že jsem dostal chuť na bodačku. No jo, no. Borce týdne máme Donalda Trumpa. Prosím, váženého Čeklauda a podobný politický kuběnky z české influencerské scény, tohle není žádný politický lobování za Donalda, ale všichni víte, co se stalo. Pravděpodobně budoucí prezident Spojených států zvládnul celou situaci v pořádku. A ještě z toho vznikla fotografie, která se i hned stala legendou. Přátelé, kdyby byl Američan volící Trumpa, tak tuhle fotku bych si dal do ložnice jako motivaci pořádně pomilovat starou. Tak jsem pravil. I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You can beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President. I'm better. You are a hell of a lot better. Lůzera týdne máme jeho oponenta Joe Bidena, který v politice i životě už pár let přesluhuje. Tentokrát nebudeme řešit jeho pády či nesmyslné žvatlání, ani to, že světový lídr, co má svou zemi pevně držet v rukou, nepůsobí jako někdo, kdo je schopný udržet snídani. Ale zmíníme tady jedno malinkaté přeřeknutí. Tož, někdo to může chápat jako joke, já si úplně jistý nejsem. Minimálně tleskající obecenstvo by mohlo vyhrát nějakou Nobelovu cenu za blbost. Chápu, že lidi z určitých důvodů opravdu nemusí Trumpa, ale já být Američan, tak mám strach ten hlas hodit i Bidenovi. Konec politické agitace. Takže přátelé, to by bylo z dnešních zpráv všechno. Užívejte si horka, slunečních dní a hlavně si užijte ještě outro tohoto videa. Hlavně nezapomeňte, že reakční stream se přesouvá na čtvrtek, takže určitě doražte. Samozřejmě dej odběr na YouTube kanál, Instagram, kde hážu reelsy ze streamu, zpráv a cvičení. A pokud chceš být členem nejlepšího Discordu v České republice, tak se připoj na ten můj. Děkuju za pozornost, to je vše. Tak přátelé, já vás tady zdravím ze svojí klasický reakční zahrady. To jsou kaktusy, který
zhruba 4 měsíce sbírám, takže jestli si dokoukal tohleto video do konce, tak napiš úspěšně dobodáno. Mějte se pěkně, díky za pozornost a čau. A stream ve čtvrtek, nezapomeňte. Jú?